musí kryt, jak si v brazdě, aby se ti to dobře zakrylo. Třeba to můžeš ještě, to vysleduješ, jo? Prostě jestli by ti tam zůstával důlek, tak ten pluh musíš oddálit trošku. Ne důlek, kdyby si to moc překryval, tak. Když se díváš, tak tady ten konec postří by měl zhruba těch 2 cm překrývat pneumatiku. Musí být, ať je pevný ten pluh, jo, to takhle se může krývat, ale kdyby to bylo víc, tak to ti uhne, jo. A zásada je, že vždycky musí být tady na to ostří, to znamená, ten pluh nesmí být rovně, ale musí být mírně doleva. Tím ti dobře leze do země a je seřízení kola podle hloubky, jo, to znamená, kdyby si dal metr, tak vlastně tady ten rozdíl, jestli to je 20 čísel, chceš víc 25 čísel, jedno. A ta rychlost? Rychlost minimálně 6 km, nejlépe 8 km hodně. Aby to bylo dobře ukryté a ten povrch byl rovný po orání. Takže vždycky se řídí na těch ramenech, tak ať ten pluh máš prostě u té pravé strany a musíš jezdit, jedna nevýhoda je, že musí se jezdit z jedné strany.